nohy. Zkrácená o 5 cm. Ale řádí jako tygr. To až uvidí babička. Ty vole, že otočka. Otočka. Dobrý. Robocop. Skřípe. Kdybyste to slyšeli, skřípe to jako, když umírá Terminátor a začíná Robocop. Jinak je to paráda. Franta dneska, která už 3 dny slaví. Bacha, bacha, bacha. Ježišmarja. Katastrof, dnes katastrof se blíží. Ne, neblíží.